Barbora Picková a Anna Tlamková. Na dráze číslo 4 klub plaveckých sportů Ostrava ve složení Barbora Závadová, Tereza Závadová, Petra Gebauerová a Míša Petrová. Na pětce se představí Lokomotiva Trutnov ve složení Barbora Suková, Anet Pechancová, Kateřina Holubová a Martina Elhenická. Na šestce domácí štafeta plaveckého klubu Slavia VŠ Plzeň ve složení Nikol Paulová, Nikol Nová, Aneta Kosobudová a Eliška Balíková. Dráze číslo 7 Motorlet Praha ve složení Kateřina Bošková, Michaela Trnková, Nikoela Špalová a Barbora Semanová. Na osmice Kometa Brno B, složení Aneška Hrušková, Anna Dragolovová, Adéla Solská a Dominika Dolničková. Na dráze číslo 9 Delfín Náchod ve složení Martina Ulmanová, Daniela Felgrová, Kateřina Jarmanová a Lucie Kramlová. Jedna jediná rozplavba štafet půjde o medaile. Ještě jednou bych chtěl pozvat trenéry, rozhodčí, závodníky, širokou veřejnost, diváky na gala večer, který se uskuteční tady na bazéně od 20 hodin. Začneme vystoupením domácích akvabelích nadějí, pak vystoupí sbor a nakonec nějaká pořádná muzika. Michal David Revival, který vystoupí na plošině umístěné přímo na hladině bazénu. Vrchní rozhodčí upozorňuje, že sbor rozhodčích zpívat nebude. Bude zpívat jiný sbor. Nevím, jak kulturní zážitek by to byl. V roli solisty sboru rozhodčích pan Luboš Imrišek. Na tribuně zůstali osamocený pánské plavky Speedo a nějaký nátěr na rty, takže pokud to někdo postrádáte, tak je k dispozici u stolku hlasatele. Vyhlášení 200 metrů polohový závod, muži a ženy, respektive ženy a muži, proběhne po doplavání této rozplavby na 200 metrů, 4x 200 metrů volný způsob ženy. A Luboš vám řekne, kdo se nachystá, protože já to nemám. A já bych poprosil tyto muže, aby se dostavili na vyhlášení výsledků. Šefl, Havránek, Janeček, Tobiáš, Knesl, Baumert, Osina, Šimáček a Topič. A zároveň bych je požádal, aby mi chodili nahlásit svoje trenéry. A v kategorii žen se pomalu připraví na vyhlášení, samozřejmě některé plavou. Baumertová, Elhenická, Horská, Bukovanová, Kanalošová, Gebauerová, Tučková a Nová. Žádám tyto závodníky, aby se poté připravili na vyhlášení výsledků, které proběhne po doplavání této rozplavby.
Máme za sebou polovinu tratě, v čele suverénně štafeta klubu plaveckých sportů Ostrava. Na předávce 4:06:98. Lokomotiva 4:03:16:71 a Kometa Brno 4:18:43. Na poslední předávce v čele stále Kometa Ostrava, klub plaveckých sportů Ostrava. 6:12:21. Další pořadí Lokomotiva Trutnov a Kometa Brno. Takže přátelé, je dobojováno, krom toho, že zvítězila štafeta klubu plaveckých sportů Ostrava, tak pokud je všechno v papírech v pořádku, jakože by mělo být, tak je to nový český rekord v této disciplíně. 8:16:70. A
Podle informace od pana předsedy je to po 17 letech, co někdo zaplaval tento čas, takže velká gratulace. 8:16:70. Ten původní rekord držela Kometa Brno. V roce 1996 Třebíči zaplavala 8:25:01. Další pořadí Lokomotiva Trutnov 8:28:49 a Kometa Brno 8:35:78. Takže ještě jednou velká gratulace všem děvčatům a hlavně do Ostravy ke splnění vousatého českého rekordu. Teď vás Luboš provede vyhlášením a posledním individuálním závodem tohoto půl dne.